stanice Kutná Hora, hlavní nádraží. Thank you.
osobní vlak číslo 24 14:54 přijel k nástupišti číslo 1, kolej 2. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte.
83 Vysočina, linky R9, společnosti České dráhy, ze směru Praha Smíchov a Praha Hlavní nádraží, pravidelný příjezd 14:56, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Čáslav, Kolčův Jeníkov město, Světlá nad Sázavou, Havlíčkův Brod a Brno Královo pole, pravidelný odjezd 14:58. Osobní vlak číslo 5911 linky S20 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd 15:15. Přijel k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Církvice, Třebešice, Čáslav, Kolčův Jeníkov. Vlak je připraven k odjezdu.